Karma a svobodná vůle 2. Je to znovu zrození, k němuž dochází u skupin lidstva. Proto je to poselství radosti. Velký počet lidí bude přenesen na jiné planety, aby tam žil. Musíte pochopit a zvyknout si na myšlenku, že každá živá bytost je absolutně nezávislá. To platí hlavně pro člověka. Hierarchicky stojí člověk výše než zvíře. Člověk má inteligenci, kterou zvíře nemá. Člověk má svobodnou vůli, kterou nemůžete nalézt v živočišné říši. Bůh všechno kontroluje. Nic nenechává náhodě. Jinou věcí je, že Bůh inteligentním tvorům ukládá určité úkoly a povinnosti. Jsou-li ovšem dost vysoko na to, aby si ego uvědomilo samo sebe. Potom má ego hledat a k Bohu přijít ze svobodné vůle. Zvířata jsou více vázána tím, čemu říkáte instinkt. Není to instinkt. Je to něco jiného. Této otázce se nyní nebudeme věnovat. Rozdíl třídy, hierarchicky, mezi dnešním člověkem a lidmi zítřka, kteří udělali krok, bude právě tak velký, jako je rozdíl, hierarchický rozdíl, mezi člověkem a zvířetem dnes. Z toho můžete pochopit, jak vysoko člověk na žebříčku hierarchie stoupá. Člověk dělá obrovský krok. Kdyby však žil podle slov božích ze svobodné vůle, můj druhý příchod by nebyl nutný. Člověk má svobodnou vůli. Na to je nutné při této operaci pamatovat. Potom bude snadnější projít událostmi, které se stanou. Bude lehčí pochopit a přijmout skutečnost, že někteří lidé se budou muset rozejít, zatímco druzí tento krok udělají společně. Jakmile porozumíte cyklu života, budete se dívat na otázku života a smrti zcela jiným způsobem a zcela jinýma očima. Potom této operaci a duchovnímu třídění, které se nyní chystají, budete rozumět. Pochopíte, že toto třídění je nezbytné, aby člověk udělal krok nahoru na hierarchickém žebříčku. Nikdo nemůže dosáhnout vyšší úrovně, aniž by měl potřebnou kvalitu duše. Poznamenání, které bude člověku dáno, je tak velké, že by se mohly stát nejstrašnější věci, kdybyste nebyli schopni žít v dokonalém míru a harmonii. Kdybyste se vzájemně nerespektovali jako Bohem stvořené bytosti, jako absolutně nezávislí, svobodní jedinci. Řekl jsem vám, že člověk patří tak vysoko v hierarchii, že byl stvořen k obrazu Božímu. Aby někomu byla dána svobodná vůle, musí dosáhnout lidské úrovně. Jen v takovém případě je jeho vědomí natolik vysoko, aby rozumělo příčině a následku v souvislosti s vlastními činy a skutky. Proto se podle zákona reinkarnace každý čin vrací k místu svého vzniku. Škola života tak působí automaticky. Člověk zkušenosti sbírá pomocí chyb, které dělá. Učil jsem vás, že člověk se od své karmy může osvobodit během jednoho jediného života. Málo, velice málo lidí, to jsem vám řekl také, toho bylo schopno. Aby se člověk od své karmy osvobodil, musí, na základě svobodné vůle, uskutečnit tak rozsáhlé duchovní studium, aby ve svém vědomí dosáhl plného pochopení života a jeho zákona. Zároveň je nezbytné odčinit skutky a činy minulosti, kdy člověk postupoval proti zákoně. Dělicí čára mezi svobodnou vůlí a následky zákona karmy je prakticky neviditelná. Proto málo jednotlivců tuto dělící čáru našlo a bylo schopno ji překročit. Jak jsem vás učil, máte svobodnou vůli. I já mám svou. Můžeme tedy vidět, čí vůle je nejsilnější. Mám určité možnosti člověka nebo skupinu lidí vést. Za předpokladu, že jsou ochotni nechat se vést a řídit. Můžeme dát intuici, můžeme jim dát směr, nebo je můžeme dovést za ostatními. Tím pro ty, kteří jsou řízeni, vyvoláme určité situace. Pro každého to vždy musí být svobodná volba mezi dvěma alternativami. Takovým způsobem můžeme učit lidi zákon života. Tak mohou na cestě života pokračovat.
za předpokladu, že se rozhodli s vlastní svobodné vůle žít v souladu se zákonem, nikoli proti němu. Bůh je milosrdný. Bůh je milující. Učil jsem vás, že Bůh člověk a umístil do školy života, aby ho naučil chápat a poslouchat Boží zákon a Boží vůli. Ze svobodné vůle. Když člověk spáchá skutek, o němž si je vědom, že jim překračuje zákon, je to vážná věc. Když však spácháte čin a potom si uvědomíte, že jste porušili zákon, protože jste ublížili někomu z blízkých, ať už patří do rostlinné, živočišné nebo lidské říše, potom je to něco zcela jiného. Jakmile si uvědomíte, že váš čin byl špatný a z hloubky svého srdce si přejete, abyste ho už nikdy neudělali, potom bylo tímto postupem vlastně dosaženo účelu pouční. Bůh je milosrdný. Bůh je vševědoucí. Bůh je velkorysejší, než si lidé obvykle myslí. O situaci, v níž se člověk dnes nalézá, jsem řekl, že když si člověk ze svobodné vůle, upřímně a zcela, uvědomí, přijme, uzná jméno a existenci Boha, je to hodně. Musí to být míněno skutečně upřímně. Nás není možné obelstít. Poznámkáme, zda si v hloubi svého srdce přejete podrobit se Božímu zákonu. Tomu, kdo to myslí doopravdy, bude jeho karma zrušena. Bude přijat do světa, který bude dán těm, kteří budou ve svých životech pokračovat na této zemi. Když se člověk obrátí, byť v poslední sekundě tohoto věku, bude přijat. Na základě zásady milosti, Bůh potom z vlastní svobodné vůle tohoto člověka omluví.